jsou to myškávo, mě vlastně, takže to půjde. Dělám to už to nekrásná, ještě to tu oprgávačku. Zítra v 10:30, vole. Stavačka. Jde se rubat. Rubat bitches. Máš pro jistotu, vítáme co vítr, Jak to čistý. Tak se udělá. Frkni se dívat, takže Já jsem se na něj koukal, jak se sundá, já tady. Nejlepší holka ze školy, to pro mě byla Emile. Počkej. Jo, ještě. Já jsem gay. Jdeme ta farba.